kde si vzal všechny ty vlasy? Na doporučení kamaráda jsem začal používat Provexin. S jistotou můžu říct, že po 4 až 5 měsících jsem viděl účinky. Teď jsem opravdu spokojený, že mám hustší vlasy. Pořád se mě někdo ptá, kde si vzal všechny ty vlasy? Provexin s klinicky prokázanými účinky na opětovný růst vlasů. Objednávejte na www.provexin.cz.